úterý 11. října 2011 se v Bílině uskutečnila akce věnovaná místním slavným vědcům Francu Ambrózu Royceovi a jeho synu Augustu Emanuelu Royceovi. Konala se u příležitosti kulatého výročí 250 a 200 let od jejich narození. Pořádalo ji město Bílina a kulturní centrum Kaskáda ve spolupráci s regionálním muzeem Teplice. Význam každého města do velké míry souvisí s jeho historií, s jeho slavnými osobnostmi a město Bílina je už dlouhou dobu spojováno především s lázeňstvím. Proto patří velké poděkování zakladatelům lázeňství ve městě, otcovi a synovi Royceovým. Vzpomínka na oba vědátory začala v 11 hodin v Městském divadle besedou, na které přednášel doktor věd Norbert Krucký z Teplického muzea na téma Royceové z Bíliny. Odpoledne se pak uskutečnilo setkání na náměstí, kde proběhla vernisáž výstavy přibližující životy a díla obou vědců. Byli to otec a syn. Ten otec se jmenoval Franz Ambrose Royce, rodil se v Praze, ale žil potom tady v Bylině, byl tady panským lékařem u knížete Lobkovice, který měl tady zámek v Bylině. A jeho syn potom zdědil vlastně toto své jeho povolání a byl taky lékařem. Současně se zajímali o přírodní vědy, hlavně o geologii, paleontologii, mineralogii a podobné obory. Franz Ambrose Royce studoval geologii a mineralogii tohoto kraje, v tomto oboru vydával učebnice a ve svém díle popsal i bílinskou kyselku. Nejvíce se ale proslavil jako balneolog. Zkoumal léčebné prameny v Čechách, jeden z nich, a sice pramen Ambroš v Mariánských Lázních, je po něm i pojmenován. Především se ale věnoval teplickým termálním pramenům. Zde v Bílině se zasloužil o založení známých lázní u pramene bílinské kyselky, která se v různých formách začala pak používat k léčbě. Byly to pitné kůry, ano, a potom tak je tam budova takzvaného inhalatoria, kde se inhalovaly ty páry z té vody zahřáté a léčily se hlavně ty katary dýchacích cest. Na práci svého otce pak navázal i druhý slavný rodák August Emanuel Royce. Oba dva mají v Bílině svůj pomník. Je postaven přímo v lázeňském areálu kyselky, o který se zasloužili a v rámci oslav se u něj konal pietní akt. Dnešní povedená výstava opět připomněla všem, jak významný podíl v historii města mělo právě lázeňství. Tato věc bohužel byla před několika lety přerušena a myslím, že je v zájmu celého města, aby jsme na tuto historii zase navázali. Lázeňský areál je totiž v současnosti nefunkční. Díky nedostatku peněz chátrá, v provozu je jen stáčírna minerální vody. Město proto usiluje o získání peněz na obnovu nebo o nalezení spolehlivého partnera s potřebnými finančními prostředky. Některé budovy kyselky by se pak mohly znovu zprovoznit a Bílině by se tak mohl alespoň částečně vrátit bývalý věhlas známých severočeských lázní.